Může být bohužel pouze jeden. Kdo to bude? Na prvním místě za nejtalentovanějšího moderátora. Jako nejtalentovanějšího moderátora jste vy, diváci, zvolili Patrika Procházku z oddělu číslo 17. Patriku, pojď sem. Patriku, chci něco říct ještě? Moc děkuji všem fanouškům za podporu a děkuji holkám za tanec. Patriku, byl jsi úžasný a prostě bezkonkurenčně.